Všechny prostě má dneska já ukážu. Dneska natáčím nějaký obíčko, například dvě nebo jedno. Uvidíme, jestli se toto video jako bude líbit, tak like a odběr a zvoneček. A do popisku mám na můj Discord server, takže budu moc se tam připojit. A my jdeme na to. Dáme si norma. A budu muset si koupit ten můj nový merch. Ano, Creeper Black, já to vám takhle ukážu. Tady, ano. Jmenuje se Black Shirt Creeper. Aha, takhle i takhle jak takhle. Máme kaníčky. A samozřejmě to stojí to Petrobus, takže budu muset, když to koupíte. Děkuju a jdeme na video. OK. Na zvuky, ať se slyšíme. Já si dám banánek, asi jo. Poč nedám. Jako banánek čokoládě v Orionu. To taky není žádná placená propagace, to není. Ale jako mám na to chuť. To já mám ty u sebe. A dám si to. OK. Já se to teda jdu dát. OK. Může pokračovat. OK. Nice. Protože já jsem skočil. Tady. OK. Co jako tady? A. Tady vlastně. OK, tady je vana. Ta nám hraní ceni. Jo, počkej. Jsem mu kapesník. A jsem si kapesník jenom. O čas nám nejde. Nejde čas. To je jedno, kdy to dokončíme. Co jako tady? Přijď. Já nechám skákat. Počkej, já jsem skočil. Počkej. Že to není mimo vanu. Jako takhle, ne, jako fakt. To si děláš srandu. OK, tak jedem. To je jak ramínko od bundy. Ty bacha, myslím, že to může propadnout. Asi ne. Nemůže, dobrý. Oj, spajky, nebo ty. Skočím to. Ne. Já přežil? Ne. Ach jo, tak to by neskočíme. Tak, i. To na ně skáče. Hej, co dělám? Lidi, já to nechápu, co dělám. Zase dlouho jsem nehrál moc obíčkám. Tak mi to je velmi těžko. Šup. Šup. O, sklo. Tak to je celkem jednoduchý. Yes. Otevřeme dveře. Pokračujeme to tady. Asi rovně.
Že počkej, tam na někdo běží. Ajaj. On se zasekne. Nevím, jestli nahoru, asi ne. Ajaj, nic nevidíte, já se jakože ležím. Pápa. Nevím teď kudy. Asi tudy. Jo, tudy. OK. Vždycky se ti dělá dobrý balanci. Jep, už. Well damage. Full damage. OK, jedem. Oh, lidi. Pak kamen. Další šutr. Ne. Ale ne, další šutr. Dobrý. Ne. Teď vidíte něco, skoro nic nevidíte ani já. Možná. Tady musím jet. A už něco vidíte. Tady asi? Ne. Já pod vodu vlastně. Tak pod vodu. OK. To jsou takový ty podvodní dynamity, takže já bacha na to. Hoši. Už? Asi jo. Ukáž. Tudy. Skoro nic lidi nevidí, no piče, slyším ručičku, já snad něco vidím. Dobrý. Už vidím. Žáby. Kam jde? A teď nevíš, viď? Nevíš. Já už to uvědomil. Že tudy ne. A tudy. Teď také mizí, ne. Jo, to jsou bomby. To jsou bomby. Ještě bacha na ně. Nice. OK. Skáčem. Uiii, žbuňk. OK. Já lidi uvidím úplně prd, vidím. Nice. Respawn. Prk nebem pokládat. A kudy, tudy. Ne. Tak kudy? Jo, tudy. A ještě tady můžeme mít. Joj. To bude těsný. OK, lidi, už udělám most, tak jsem vozu. OK, lidi, povedlo se mě to. Nevím, jak se to povedlo, ale je to tam. Tady vidíte dřeva, tři. Tady dole, a povedlo se mi to, můžeme pokračovat. Nice. Trvá to půl hodiny to udělat skoro. Pro vás to byla chvilička. A to je portál? O, co se stalo? Tam je paprika. Ježiš, jsem tak rychlej. OK. Tak speedíme.
pokus. Bože, co to je? Bože, jo, pořád. Ok, jdem nahoru. Ještě podlouho. Ok, až budu nahoře, tak sám pozvu. Ok, jsem nahoře. Natáčí to. Natáčí. A co je jako tady? Jo, tady. Oh, tamhle je boss. Vidíte co já? Ok. Creeper gang to zvládne, nebo Creeper army. No do prčice, no tak pumpíme. Nic kolem se dělá. Tak to je easy. Bacha. Ty krása, tak to bylo těsný. Bába si obrala jedinej damage. Tak čau. Bylo ctí s tebou bojovat. Ok. Kam teď? Tudy. Do pralesa. Ok. Furtej kam kračuje. Nevím kam. A to je konec. Jo. A jo. To je konec. OK. OK lidi. Oj. Nic, tak já jdu najít další obíčko. Poslední. A až nějaký najdu, tak sám ho zvu. Počkej. Až je to tady něco do huchy, tak skáčem. A když až tady něco najdu, nějaký obíčko, tak se vám ozvu. OK. OK lidi, co jsem dalšího teda našel. To je toto poslední obíčko. Dáme play. A dáme select game mode. Dáme normal. Ať to tak zvládáme. OK, někde jsem, nevím kde jsem. Mám baterku. Up, takže tudy. Up. A zem. Po trubkách. Op. Ojoj, hámo je ten. Už bude potichu. Ne? Oj. Kde jsou moje donuty? Uj. Bacha. Dobrý. Ale mám donuty. Nice, mám donuty. Kdo chce lidi, kde si veme. Čemu jsou tady ty palety? Asi chápu. No fuj, já se budu se odtlit, umejt můj merch, umejt. Že je špinavej. Je moje tepláky. Tak. Nebacha na moje donuty, ať se nepejde, nepropadnu. Je, se zkusím teda challenge, jo. Nesmím ztratit tady ty donuty až do konce. Ajaj. Ne, že to není, ne. No to reálně je. Vlastně nechtě být. Nech mě. Oh ne. Jump. Nice. Oh, tady bacha na tady to. Na ty trubky. Tam mám kuře skočit? No dobře no. Skvělý.
Oh, asi důležitý, vydržej, nice. Jump, jump, nice, jump, a jump radši. Speed coin, kolik stojí? Za stovku, tak to ani náhodou. A se teď propad. Ale ne, starý schody. To nestačí nic dobrýho. Jump, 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 jump. Dnuty. Dnuc. Jaký to máte hledy? Dnuty. Dnuty, dnuty. Když vlastně, když mluvím o dnutech, jaký máte rádi dnuty? Čokoládový, takovýhle, takový, jako homerský, já tomu říkám homer, že to je takový růžovo-bílý, mléčný, různý takový chutě. Napište do komentářů, jaký vám chutnají nejvíc, jestli čokoládový nebo ty fial růžovo-bílý. Napište do komentářů. A jestli znáte ještě další, tak budu moc rád, když napíšete do komentu. Tudy? Ne. A tady. Op. Tady je židle. To neznačí nic dobrýho. Sednu si? Nic jo. A co je tady? To jsou miny. No jasný, to jsou miny. Nic teď nebudu to protahovat, jen prostě. Ať to máme hotový to bíčko. Nice. OK, to musíme skákat. Ne, nemusíme, jo musíme. Tak to je pohoda. Počkej, jo. Ne, lidi, musím znovu tak chvilku počkat. OK, jsem tady. Dobrý. Tady je zdi krabice. Takže počkej, tato je strana. Tam. Tam musím. Tady musím nahoru. Tam je ten člověk, chudák. Tak čau člověku. Šup. Šup. A nahoru. Ne, nahoru vlastně ne. Nadej. Oh, lasery. Teď jsem se to všimnul. Ok, tu musím přeskákat. Nice. Oh, tady jsou kosti, nebo kostlivci. Oh! Teď jsem se ušimnul. Lidi, kudy mám jít? Počkej. Tudy. Skočím. Tak. Takže teďka tudy. No jasně, teď se tady objeví. Teď musím asi nahoru. A teď takhle skočit. Ne. Co tam děláš? Co tam dělá? Reálně. No dobře, no. A už běží. Šup. Co tady dělá, ty jako? Tamhle je ventka. Musíme do ventky. To jsem moc lidí nevypočítal. OK, tak jdem do ventky. Nejsi tady nic čekat, prostě běžím. OK, do ventky. Šup. Jihí, už se nemůžeš. Ať je paterku si jemu. Ať vidíte něco, ať vidíte i vy. Mě to nevadí, že se vidím. Ani ať vidíte vy něco. OK. Budeme tahat, kde je větší tma. Jezdící krabice. Jasně, že to určitě musím skákat, no jasný. Co by to bylo za krabice, jinak takhle by jezdili. Tak jo. Šup. Tak se toč. Toč. Teď.
Nice. Jo, to je slepá. Teď jo, šup. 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 Nice. Teď tudy. Čo mají se nebyl? Ramínko a jdem. Nice. Oh, tady to neznačí nic dobrýho. Ta je pizza. Nebo krabice pizza. Vememe kanistr. A? OK. Nevím, čeho jsem měl vzít. Kanistra, dobře. A radši budu vědět, že nic. To se hejbe. Ne, to jsou myši. Jo! Dobrý. Teď kudy, kudy, tudy. Tady celkem to má, že víc to nic skoro nevidíte z toho. Tak. OK. To je v elektrickém proudě. Tudy. Jo. To jsem si pomohl. Ach jo. Tak jsem se zabít. Já jsem myslel, že budeme pesit dolů normálně. Tudy? To asi byl blbost. No, jasný. Tady! Je uzávěr. Nice. Krabice stoupají. Tak, ale zemne. Tady jsou dveře. Mám materku? Dobrý. A tady do kanalizace. Ach jo. Žralok, nebo aligátor. Odkaď? Odtamtuť. Ale aligátor sem asi nemůže, viď? Jo, může. Tak dělej. Ale ne. Co teď? Oh, já jsem chytrý. Big break time. Oh, shit! Bacha, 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 bacha. Ne, neschrám s tím mě. Tak mě schrámsnul, skvělý. Ach jo. Ježiši, mě schrámsnul. Tak. No jo, vím, žralok, nebo aligátor. A teď, běžím. Mou baterku něco vy vidíte. Není v patách dobrý. Zatím je daleko. Náš aligátor. Tam ne. No. Tak čau. Otevřem. OK. Tady jsou miny. Bacha na ně. Musíme kvítou. Respawn. Výtah. Tak si představte, že už skoro 30 minut natáčíme. Jenom jsme natočili dvě obíčka, nebo natáčíme. To je divný, hrozný. No nic, nevadí. Co to je? To je dvouplošník? Ne, to jsou ty. Jak se to jmenuje? Jo, to je závod. Nevím, jak se to lidi jmenuje, ale... Napište do komentáře, jak se to jmenuje, já jsem to zapomněl. No, to teď ovládám jedním rukou. Jednou rukou.
Jebu jednou rukou. OK. A teď kudy? Tudy. Usnadníme si práci. Pa, pa. OK, teď dobrý dělo. No, zase jsem si dělo. A jako co teď? Jako oknem? Ne. Je, tak co mám dělat? Tady? A klička. Hele, točí si mlýnek. Dělám si kafe. Jo, tady je bohos. Nazdar, nazdar. OK, pálíme to do něj. Oj. To je nějaké mízy. Já začí koukat, kam letí ty koule. Maga. Dobrý. Ňunk. A letí ho začí jenom stát. Tak začí jenom stát z kosy, otočit se. Zatuček helikoptéra. Boom. OK. A teď kudy? Lidi baterku, něco vidíte? A tady? Pacha, si to nefíčí? Ne. A yes, my... Michael. Tak jsme na konci. Nice. Dunuty. Želi dunuty. Napište rád do komentáře, jaký mám chutnej dunuty, jestli takový ty růžovo-bílý, nebo čokoládový, nebo prostě různý. Napište rád, nebo s muffinama, s marshmallownem, nebo s orem. Napište do komentářů. Nic lidi, jsme tady na konci tohoto videa, jestli se toto video nebudou chlesat, tak hovajte like, odběr, zvonečak. Díky až o ještě video a ještě mi Discord, bez skripce nemám, protože se s vámi rozloučím, takže čus lidi. Čus.